Celý svůj profesní život zasvětila medicíně, konkrétně dětské chirurgii. Lékařka Miroslava Králová je ve svém oboru uznávanou a respektovanou odbornicí. Dodnes na oddělení dětské chirurgie a traumatologie Fakultní nemocnice Hradec Králové aktivně pracuje. Cesta k medicíně začala u oboru zdravotní laborantka. Když mám být upřímná, tak já musím říct, že vlastně za mnou přišel pan docent Navrátil a řekl mi, že jsi taková šikovná holka, nechtěla by si studovat medicínu tady v Hradci. No tak ten mě vlastně k tomu přivedl a já jsem tady se přihlásila na to doškolování a potom tedy jsem se přihlásila na zkoušky, které jsem udělala a byla jsem přijata a medicínu jsem vystudovala docela tak na výborný prospěch s tím červeným diplomem. Po promoci nastoupila na místo sekundární lékařky chirurgické kliniky. Po složení atestace prvního stupně z chirurgie ji tehdejší vedoucí lékař oddělení dětské chirurgie, docent Hvězdoslav Stefan, nabídl místo lékařky. Tuto nabídku přijala a profesní kariéra stoupala. V letech 1982 až 1989 byla ve funkci zástupkyně primáře pro léčebně preventivní péči a po odchodu profesora Stefana do důchodu pak vedla oddělení jako primářka v letech 1990 až 2002. Na oddělení dětské chirurgie a traumatologie Fakultní nemocnice Hradec Králové je více než 50 let. Byla jsem tady od 70. roku, od února 70. roku a prakticky jsem tak nějak víc pracovala do loňského roku a teď vlastně loni a letos už mám jen ten úvazek prostě na ty 4 hodiny. V letech 1990 až 2006 se účastnila výuky posluchačů zdejší lékařské fakulty a učila i na zdravotní škole. Podílela se nebo organizovala krajské semináře pro pediatry a chirurgy a na celostátních seminářích přednesla řadu odborných prezentací. Publikovala nespočet odborných článků v odborné literatuře. Zajímá se také o historii v medicíně a vize má i do dalších let. Já bych docela ráda jednak dokončila něco o historii tady toho našeho oddělení, to, co pamatuji a tak nějak, co se tu pracovalo, jak se to dělalo, aby byl vidět vývoj toho oboru prostě dál do současnosti i do budoucnosti. A potom bych docela ráda ještě ve spolupráci s pracovníky muzea v Žamberku tak nějak vypsala a operace, které tam prováděl pan profesor Bedrna a potom pan profesor Procházka a profesor Brzek. Co se týká volnočasových aktivit, tak paní docentka se v kondici udržuje chůzí. Celý život jsem ráda chodila, to musím říct. Prostě ne, že bych třeba dělal nějaké velké túry, jako Praha Prčice nebo něco takového, to ne, to jsem se nikdy neúčastnila, ale ráda jsem chodila pěšky, prostě bydlíme v Malšovicích, tak do těch malšovických lesů jsme chodili prakticky skoro celý život. Do fakultní nemocnice jsem jezdila na kole. Taky máme zahrádku, takže prostě chodím po zahrádce a zalívám kytičky, když je potřeba, ale velká odbornice na to nejsem. Lékařka Miroslava Králová je členkou 5 lékařských společností. Za celoživotní přínos medicíně byla oceněna čestným členstvím ve 2 odborných společnostech. Pamětní bronzovou medailí Lékařské fakulty Univerzity Hradec Králové a diplomem za celoživotní práci v oblasti léčebně preventivní péče o děti v České republice.